Dobrý den, milí diváci, je slunečná neděle 4. září a tady v Mohelnickém Morava Campu probíhá již 5. ročník Mohelnického půlmaratonu. Jak tyto cyklistické závody probíhají? Na to se zeptáme Pavla Hampla. Tak jako každý rok sejdou se závodníci, v 11 hodin odstartuje hlavní závod, dospělí nám odjedou na dlouhou 50-kilometrovou trasu a poté budeme po parku závodit s malými závodníky. Kudy vede trasa 50 kilometrů? Tak ta delší trasa pro dospělé vede lesy tady kolem Mírova, Maletína, Studené Loučky a zpátky zase přes tady ty maletinské lesy zpátky sem do parku, kde si objedou zase ten okruh, který budou jezdit děti a přijedou nám do cíle před areál. Tak Moni, jakou trať dnes jedeš a jak se cítíš? Cítím se dobře a jedu trať na 24 kilometrů. Jak jsi na tuto trať trénovala? Byli jsme si to minulý týden, myslím, projet, tak a mělo by to být v pohodě. Jaká budou ta nejtěžší místa na trati? No tak určitě nějaký technický místa tam jsou, ale všechno se to dá projet. Marťo, posledně, jak jsme točili s Mončou Funíčově, tak si říkal, že už nejezdíš závody. Jak to, že jsi se vrátil? No, viděl jsem Monču, jak jezdí a jezdí, tak taťka mi koupil kolo, začal jsem trénovat a postupně se do toho začínám vracet. Kolikátku dneska jedeš a jak se cítíš? Dneska jedu 25 a cítím se velmi dobře, dobře jsem se vyspal, tak myslím, že to bude v pohodě. Takže budeš bojovat se ségrou, proti ségře, porazíš ji? Snad jo. Tak ať sourozenecký souboj dopadne dobře. Děkuju. 3, 2, 1, start! Dámy a pánové, odstartován 5. ročník Mohelnického půlmaratonu. Všem bajkerkám a bajkerům hodně štěstí, ať se vám jede dobře. A poté, co odstartoval hlavní peloton na 50 a 25 kilometrů, tak tady na startu se připravují děti na kolech a odrážedlech. I těm určitě závody půjdou. Jak dlouho jezdíš na kole? Od 5 let. A proč jsi vybrala kolo právě? Protože mě to baví. A co tě na tom baví? Jezdit. Jezdit. A prošla jsi tu trať, co tě čeká teď? Projela jsi to? Dvakrát. Jo, a co je tam nejtěžší? Asi to přes ty schody. Tak na, tady kolem v těch městských sadech jsme připravili nějaké technické zajímavosti pro závodníky, aby si užili horská kola. Je tam brod přes Mírovku, jedeme schody, spadá dráhy a připravili jsme pro ně i klopenou dráhu s dřevěnou, takže můžou se tam závodníci vyřádit. Dupej, dupej, to rychle. A už bude konec, dupej, dupej, zkus to ještě. Lukas, Lukas, můžeš přidat, přidat Lukas. Ale tady, dámy a pánové, vedoucí a vítězný závodní kategorie starších žáků, Martin Seidl v číslem 6. Martin Seidl je v cíli jako první. Martin, jak se jel? Špatně. Ale vyhrál, tak to nemohlo být špatný. No bylo, první kopec jsem přepálil a pak už jsem jenom doufal, že mě nikdo nedojede. Jak jede Monča? Doufám, že dobře. Ale porazil jsi. Určitě. Sedmička, dámy a pánové, Monika Seidlová dojíždí na cíle, to je nejrychlejší holka. Moni, jak se jelo? Dobrý. Dobrý. Co bylo nejnáročnější? Asi ty prudký dlouhý kopce. Jak myslíš, že jel brácha? Já vůbec nevím. Vyhrál, už je tady. Fakt, drsný. Tak to super. Na start Mohelnického půlmaratonu se postavila téměř 200 cyklistů a cyklistek a my jsme rádi, že se tyto závody obešly bez zranění a všem cyklistům nejen z Mohelnice gratulujeme k dobrému umístění. Šimon Švůb, Mohelnická televize. Já jsem vyhrál. Ty jsi vyhrál? A jak se ti jelo? Dobře. Dobře? Jo. A jak se jmenuješ a kolik ti je let? Jonášek. A kolik ti je? 4 roku. A až budeš velký, budeš jezdit na kole? Jo. Jo, a pojedeš taky takový závod? Jo. Jo? Jo. Tak jo.